Já nemluvím o respektu, já mluvím o tom, že vy jste nechodil na... prostě vyhýbáte se kritickým dotazům, na to kterým? Jsem se ptala. Kterým? Tak můžete klást jakékoliv dotazy. Jakže se vyhýbám, tak ho položte, ten kritický dotaz. A few moments later. Pokud byste se stal prezidentem, co byste udělal s Agrofertem a čerpali by vaše firmy dál dotace a ucházeli by se o veřejné zakázky? A ještě druhá otázka k tomu tématu. Opět, pokud byste se stal prezidentem, pak byste jmenoval členy bankovní rady Centrální banky, soudce Ústavního soudu, vedení Nejvyššího soudu nebo předsedu antimonopolního úřadu. Jak byste v těchto případech předcházel střetu mezi pravomocemi prezidenta a svými obchodními zájmy? A vy jste reportér, učete? Ano. A Volner už odešel. Vy jste dělali 120 reportáží, z toho 60 bylo antibabišovských, takže já bych vám přál, abyste konečně už dělali objektivní žurnalistiku. Děkuju. Děkujeme za vaši účast a nashledanou. Tak ho položte, ten kritický dotaz.